To snad není možný. Babičko, jste tady? Jsem, chceš něco? Prosím vás. Co pak, hochu, co? Abyste mě tuhle pověděla. Já tady ke kronice připisuju to staré proroctví, jak je říkáváte. Píšu si to, aby ostalo na paměť. Právě píšu o té vojně. Až se půlnoční národ do naší země přižene. A teď, babičko, jak teď? Co klade si byla? Že to bude hrozná vojna. Hrozná vojna, až krev polévkama poteče. A zasteskne se jak starýmu, tak mladýmu na světě. Ale živu být a nejvíc obecnímu lidu. Ale až bude nejhůř, Pán Bůh se smiluje, povídá Sibyla i slepej mládenec. Tu se vojska položí mezi Blaníkem a Nadčeracem a tu se začne boj. 12 dní bude bojováno a 13. se přihrne na pomoc vojsko. A to povede sám svatej Václav. A ten pojede na bílým koni. Napiš to, napiš. Aby kdo bude skormoucení číst, se potěšil. Tak. Ještě něco? Zatím jen tohle, babičko, já jen to o ty vojně. Jak chceš, tak můžu zas po svým. Koho hledáte? Tuhle mlináře. Co chcete? Nesu mandátku. Mandát? Komu? Vám, mlináři, od pana vrchního. Mandát? Mně a od vrchního. Ale tady ve mléně jeho mandáty neplatěj. Tady není usedláka nebo chalupníka. Nestraší tu robota. Tady jsem pánem já sám. No, vždyť já taky o robotě nic, o kontribuci nic. Ani ne o lípě, o tom vašem soudu. Nic. Ale přijede vrchnost. Přišla štafeta. Ani kněžna nová, co panství zdědila. Tak přijede. Bude tu poprvé. Ještě nikdy na tom dědictví nebyla. Proto všechna panství přehlíží. 6 uších objela, 6 panství. Na Volkou je už byla. Na Libořicích a Svojšíně, na Nedražicích a Lažanech, teď je na Březovicích a odtud přijede sem na Lohovou. Proto pan vrchní běhá, schání, aby uvítání tu bylo obzvláště slavné. Teď vám lítá po panství mandát za mandátem a mně dal mandát, abyste mlináři přijel na to vítání rejtarsky na koni, kůň, aby byl samém kvíti a fábore. Všecko slovně. Vy, že povedete sedláky, ti budou taky na koních. A vy uvítáte paní kněžnu? Neuvítám, protože nikam nepojedu. Vítat ještě, slavit. Co to, že mě chce vrchnost připravit o lípu? O mý právo. Tak, ale mandát poroučí. To jako ten první mandát. Máte snad ještě nějakej? Ještě druhý. A ten poroučí, aby to děvče, co tu máte ve mlejně, ta schovánka, aby přišla za družici. Půjdou družice celý houf a to děvče tady taky nikam nepůjde. Ne, ne, nikam nepůjde. Co vy mlčte? Já tady mám taky slovo, abyste věděl. Hanička je má, aspoň trochu má. Víte, vy mandáte? Já ji našel, když jsem se vracel z vojny, z té nešťastné vojny. A já byl v ohni a nezapeci jako někdo. Zraněnej jsem šel a tu jsem ji našel na večír v širém příkopě u cesty. Bylo nad podzim, po dešti.
mraky se hnaly a vítr fičel, až mě to bralo plášť. A to děvčátko příkopě se choulelo a třáslo zimou. Všichni ho pustili. Pánstvo jelo kolem, generálové, kapitáni a vojsko, co vyhráli. A nic. Jen si na ní ukazovali a ještě se ušklebovali, churota cizí. A domácí šli kolem, utíkali, modlili se i plakali. A pro pláč, pro samé modlení neviděli, nechali. A tak jsem se jí ujal. Sám jsem sotva les. Sebral se mi jako ptáčka, když ho vychřice vyhodí z hnízda. Braho, nač mu to vykládáte? No aby věděl, že mám taky na ní právo, já ne? Už jsem řekl, tak to mám vyřídit panu vrchnímu. A ten mandát, kde pak je s opravou? No právě proto jsem přišel. Tak ten náři, kolo, už půjde. Všecko půjde, jak se patří. Tak tedy, pojďte, půjdu s váma do mlenice. A já nic, mandát nic, ale máme ještě Lucernu. Až přijde mandát o Lucerně, to se otočíte. To budete poslouchat a pěkně jako nějaký podruh. To budete. Ty mandáte, ty furo to zemi upletená. Nechte ho, tohle to jste si teda s opravou pospíšil. A taky jsem se řádně při ní rozlobil, kurota zemhy. Kdo zas? No i krajánek. Zastaví se u mne, a nežli odešel, tak hned s užírkou. Jestli jsem si z kápu zbystřil zrak, povídám Trumbero, to se ví, že zbystřil. Ale tady žádná mha, pěkně jasno. A jazyk se mne neplete a nebreptám jako ty krajánku. Tak jsem otrojil, bude mne kápku vyčítat. To víte, pane oče, bez kápky nemám jasné oko, nemám ruku, ale jak mě kápka ořeje, šťastné oko, šťastná ruka, to se kterou utešuje, jako když to uleje. Kam jdete, babičko? Na srub, na Pavláčku, tady. Aha, nesete hospodáříčkovi. Nevíš, je čtvrtek, posun se západu. Pro požehnání domů, vy byste nevzpomněli. Anička by pamatovala, ale kde je? Šla na stráň, na kvíti a na koření. Oh, to zas toho přinese. A jistě taky věneček k mateři doušky, tenhle ti jsem taky pověsila. Ale uzbu. No, ale pane oče, na Haničku pozor. Proč? Proto co? Vrchní vzkázal? To ne, ale kvůli vodním panáčkoj. Ten porád obchází, porád celé noci. Stárek to taky povídal. Celé noci obchází a jen po Haničce pase. Ticha, heka, škemrá, brečí. Dnes celou noci platal. Ale zbytečný strachy. No, ale bude se vám mstit na mlejně. No, pro toho teda musíme dostat odsud. No, dejte mě pro vás líčit. Já sám budu čilat na tu chorotu. Až ho chytím, uvážu ho tuhle na kamna, aby byl hodně na suchu, a natřískám mu jich a to pak skrot na všechno udělá. Tak, na suchu. Bez kápky, je bez síly. No, to vy, braho, taky víte. Pojďte. Jen se smějte, abyste nelitoval. Yeah.
máte šlo? Když jsem tě Haničku venku zaslechl, hned jsem musel přizvučet. Hned housle pod bradu, aby tam někdo dal a smíčet do ruky. Hned se obveselím, když zpíváš. A jen když mluvíš, jen když tě poslouchám. I Dornička říká, že máš mnou řeč. Mě u tebe, Haničko, tak volno, jsem takový smělejší a starospadá. Bože, Haničko, ty jsi však sestřička, milá jako kvíti. Co o starosti povídáte? Co vás touží? O, rozmilá Haničko, kdyby svěděla. Počítej, už na 8. rok školním mládencem. Už 8. rok a rád bych byl už na kantora obrácen. Aby moje nejmilejší Dornička už nemusela čekat. By jsme se mohli vzít 8. rok, Haničko, školním mládencem. Ročně na penězí skoro nic. Jen co si vypředu a vyhraju. A kdyby na jedné škole, ale to na dvou, běhat z jedný do druhý, přes pole, přes vrchy, ve větru, ve vánici, a mít na třebu dva principály. Ale kdyby dva principály, ale dvě principálky, jednu sekundnější než druhou, jedné abych vodu nosil a dříví štípal, druhého bych děti choval, spal po storolách a jedl si děl sedláků. To je, milá Haničko, očistec. Očistec na lipetlo. Já jsem to tu všecko pěkně napsal. Zkomponíroval. A proč? Pro koho? Nové vrchnosti. Paní kněžně, co tejší pánství zjetila. Přišel jsem vám říct, že přijede. Poprvé jsem přijede. A s ní je i nejvyšší guberno. Kdo je to? Její nejvyšší dvořán. Říkají o něm, že u ní hodně zmuže. Vrchnosti už chystá slavné uvítání. A já muziku, kasaci na zámku. Až kněžna přijede, pěkně zahrajeme. Víš, já, Sejko, Zima a Klásek. Klásek už jim nebyl, ale... Mlč, prosím tě. No a to skládání, ta suplika? Tu po té kasaci pěkně podám. Uvídám v ní, že já, jakožto školní mládenec, spoluklarinetista, primarius, pirisce, valhornista, basetlista, někdy organista a v některých menších věcech i komponista. Ale aby jsi viděla, poslechni si, co jsem pro paní kněžnu napsal. Po mně jenom, že jsem počna tvoje, která má kuřátek 82, 34 u kance Lohovické a 48 tomu Bukovické. 3 dny sedím v hnízdě Lohovickém a 3 ostatní v Bukovickém. Nesmím si odpočnout ti ani v noci. Musím i přijít a často i přes půlnoci. A myslíte, že vám ta prosba pomůže? Kdyby se jí skála musela obněčit, tak důtivě prosím a žádám. Jak doufá kuřátko v počnu svou, tak doufám paní kněžnu milostivou. Ponížený a poslušný jsem vždy milostivé vrchnosti včas každý. Zajíček voze, na lhotě rozený. V horách je střápský, mám bydlení. V Bukovici v noci jsem to psal a přitom na svou bídu rozvažoval. Na tom je 30. června, když měsíček svítil mě do okna. Bože, Haničko, ty nic, tak se díváš. Je mě vás líto, že si tak poníženě schýbáte a pobořujete. Když musím, pováž. Městečku je kantorské místo. A kdybych jej dostal, byl bych hned regent chory. Pováž. Za srdby zaváraný farního kostela. Řídil bych kůr. O Bože, jaká radost. A také by to něco neslo. Nějaký sobotálec deputát, kolik stávů dřeva koledy a štolená zas na penězí. To bych si mohl svoji Dorničku zít ne. Bože, jaké živobytí. A spinet bych si časem pořídil. Proto ty prosby, proto se tak ponižně ohýbám. A kolikrát už jsem to musel zadarmo udělat. Ale před kým se ohýbám? Před jakými strejci? Ale někdy, když se mi tak skruchti dívají, ale opravdu nic si to necítí. Hledá libost a spokojenost, že jim je líp, že se musím krčit. Vykřikne to ve mně, bouří se to, ale opravdu. Ale ne nahlas, je to tichá bouřka. No, no, kdyby na to přišlo. A taky co dělat, jaká pomoc? No, Haničko, ty jsi to natrhala. Já Haničku upletla i čerstvý věneček. Kde pak je ten zvadlej? To je svítí, donesu ho na oheň a taky koření babičce na komůrku. Však jsem tam už dávno nebyla. Babička ji vídá jako poklad. A mateři doušku taky odneseš? No, to jsem již uschovala, ale nevím, jak se na mě budeš žehnat, až se dozvíškám. Jako laštovička. Co jste nám Jozíšku přinést?
Novinu. O, už vím, už vím. Že tu není? Že tu není? Váš muž? Není. No, pan pomocník. Tak tady není. Eh? A u vás taky nebyl. Klase. Ne, já řekněte, že ne. Jo, to tušila. Že prej musí skočit ten novin a povídal pozeptat se stran toho vleti. Jestli byste nám ten trošiček semeli. No a jenom si vzpomněl, najednou taková starost pomleka. Ale to, když jsem byla na zahrádce, musel dostat nějakou štafetu. Teď jsem se na zahrádce jen omrkla, už to bylo. Podstavu pryč a už se jenom trojil. No. A... To jsem teda... No, jen mlčte. Já vím, že mu chcete pomoct louže. Však já vím, co s tím letím. Ono, jít se ptá dublej na sklárinete. Vždyť jsem zhlídla, jak strkal klárinet pod kabát, jak nějakej zloděj. Vodej, klárinet do mlejnice. To snad bude stát u moučnice a píska, že jo? Ale to si dnes hrajeme. Sehrajete. Tak kde hrajete, vy tu? A kde hrál on? Můj muž, ten kocor roztovlaný. Ale já vám povím. Ale ne já. Nikdo jde. Dopad. No, tyhle. Karty. Co smějte? Karty ty řekl vždycky pravdu. Teď se ptám, pokaždý, když se mě už vytratí ze stavení za nějakou kolkou, a pokaždý... Co pak kladou? No, vždycky stejně, protože chlap má vždycky stejný sklady. Že má vyšlej jinde kladou, a to taky má. A že ho jistá osoba ženského pohlaví vábí kladou, a to vábí. A tahle tam mě povídá, že mě ta ženština vstoupila do cesty. Ta Zemánková, ta vdovička. A víte to jistě? No, jistě to vím, že by si chlap zamlouval, že by hledal jinde, než co má doma. Tak se nějaká baba, nebo nějaká ochechuje, nebo co? A nestihla z toho při ničem? Ještě to tak, stačí, když to karta klade. Byl u mne a šel na zámek stran toho Itálii. No, taky ulítá ho ti peru. Lásko, a už jste jak krkavec ženská. Pane oče, je tu? Kdo? No, vodní mužiče, Hastrman. Hastrman? No jo, spustili jsme a všecko šlo, jako když na mydli. Však jste viděl. A najednou se kolo zastavilo a stojí. A všechno je v pořádku. Ale Hastrman se za ním kmí. Zelená čepička, zelený kabátek, knoflíky se mu blízky jako zlato. Já ho viděl. Byl to on, ta vodní chorota. Já jsem vám povídal, že se vemstí za Haničku. Cože? To je taky takový kocor roztovlaný. A kvůli Haničce? No jo. Pojďte. No, vezměte pro vás líči. Ale poženohuji bez provazu. Jdem. Na půdě, na komůrce. Zanesla jsem ho tam, dveře byly otevřený. Proč nečekala? Kdo ví, jak si to uložila? Ale dobře, můžete se jít podívat. Teď už je tam šero. No a Lucernu tam nechcete? Kdo by teď chodil s Lucernou? Já hned, mám ráda Lucernu. Její světlo to obveselí. Je smutná tma, smutná noc, všemu děju mátě. Ta má svou moc a svý právo. Je královna duchu a ti jsou její služebníci. Královna duchu a nikomu dobrá. Zvlášť když člověk bloudí širým polem o podzimním večeru. A když najednou proskočí tmou světilko, Lucerně na vyšní, když vůz zahrkotá v opuštěnou silnici. A ještě veselější je v zimě, když všechno zabázno. Večer, když děvčata pospíchají na přásku. A na cestu se Lucernama svítí, když kruhy světla se kmitají po sněhu a dlouhé stíny se poskakují a honí, když je všude smí. Však smutný je to světýlko, když je nesou před knězem cestou k nemocnému, když smrt už čeká. A já, babičko, mám ráda Lucernu i bez dne, bez světla. Hele, a proč? O, co jsem v Lucerně všechno vídala. Když stála přede mnou, její sklo, její stěny se lesly. To byl skleněný pokojíček, můj skleněný zámek. A v něm byla malá, krásná princeznička a krásný princ, ty jsem tam viděla. A jeho dvořané tam byly, páni a paničky ve vyšívaných šatech. Všechno se to na nich třpidilo zlatem a drahými kameny. Všechno se to jenom svítilo a třpidilo v tom skleněným paláci. A dneska jsem tam byla zas. Stál v háji v samém kvítí, kolem něho už černobílu, zlatá divizna,
Modrý je dlhoj, plicník, vyvoňka a divné koření. A všechno kolem to vonilo rmenem a mateří douškou. A opuštěný zámeček tam stál, sám a sám, opuštěný, zaprášený. Skleněný zámeček? Na půdě, na komůrce. Tohle, to je. Vidíte, rozsvítili. Princ přišel za princeznou. Dítě, co jsi to udělala? Co? To je ta lucerna. Viděli Libor? Ví o tom? Neví nic, neviděl mě. Což by Libor nerad viděl. A proto stála skovaná v koření a zahrabaná v kvítí. Aby mu ani na oči nepřišla, neměla si snášet. Proč? Co by ta lucerna? Jen trochu skla a dříví a přece je těžkým břemenem na našem starém mlejnu. Ve vsi a všude po panství vzdychají v poddanství a všechny tlačí hrozná můra robota. Jen náš mlejn byl a jeho dne paměti svobodný, ale za Liborova děda, kdož ví, ale jistě neprávem, mu té svobody vrhnout srdce uštípila. Děd i neboštík můj muž nadarmo se bránili, aby se zprostili toho břemene. Jakýho břemene, babičku? Takovouhle povinnost nám uchovali. Když vrchnosti tohoto panství si usmyslí, že bude tady od lesa na zámeče, ba i v pravý, o půlnoci, ba i v pravý poledne, pokaždý odtud musí zemlina posvítit. Kdo? A s touhletou lucernou? Touhletou lucernou. A sám hospodář, tu musí mít před pány, ač je na svým lánu jako zeman, a musí třeba s robotníky ze vsi. Svítit musí pánu, až zaživej mezdí, za starou lípu v palouku u lesa, tam, co někdy za dávných času kostel stával. Ach, ta lucerna ošklivá. A babičko, pod tou starou lípou je prý poklad. Vzácnej poklad, drahá koruna. Pro ní se snad pánům teď i staré lípy zachtělo. Dědovi brali svobodu, vnukovi chtějí vzít majetek i právo. Libor se nedá. Hej, bábu. A, klásku, hledáte někoho? No, i pana z pomocníka, myslel jsem, že tu je. Řekl, abych doběhl na zámek přeptat se. No, byl tady, ale už odešel. Tak to půjdu za ním. A vás tu žena hledala. A nějak zle. Ne. Viděla jsem ji venku od srubu a tam se po vás vlastně scháněla. Co mi se zlobila? I bože ne, to ona se nezlobí. To já mám tuze hodnou ženu. 15 let. A kde pak? Víc jsme spolu a ještě jsme se nezlobili. To když já řeknu, mámo, voda teče nahoru, tak ona přitlká, teče táto, teče. Táto, mámo, to je u nás porá. To kdybych já řekl, že... No, co kdyby řekl? No tak řekni, ty letí pero, co ty řekl. No jen řekni se zbyl, a kde se toulala, kde skokával. A co chceš tady, co? Ale Kačenko, já byl u pomocníka a pak na zámku. U Zemánkové, víte? Na zámku, můj kleno, to je nikde jinde. Ze školy rovnou tam a zase rovnou do školy. A ze školy rovnou sem, napravo, nalevo ani krok. Napravo, nalevo ani v okamžiknutí. A proč sem? No, proto mletí a taky za pomocníkem. Já ti něco povím, to bude až doma se vyrovnáme. Klásková, no to dřív člověk sprotí hastrma než by vás. Byl tady před chvílej. Vidět? Kolo zastavil, házel, no jo. Viděli jste ho? No, já a dobře. To je dost, že jsem vás našel. No, honíme se. Pane oče, jak vám návštěva? Snad ne zas mušketýr. No ne, sám pan vrchní. Došel jsem ho, pěkně pozdravím, chci dál. A tu on, učitelský kam jdou. A já, tohle mi prosím, do mlejna. A on na to. Do mlejna? Učitelský, no co tam chce? Mletí nemá, no tak co on s mlynářem? To je takovej rabulís. Co, zajíčku, takhle to řek? Já mám pravdu, pane oči, ale jak to víte? Byl tu mušketýr? Byl a vyřídil. A co vy? No to snad mušketýr taky vyřídil. Myslím, že dobře vyřídil. Pak by to byla od vás, mlynáři, rebelie. A
Co by tomu řekli nahoře? Ale teď vám budu já vrchní a poroučím, že na uvítanou jasnoty vyjedete rejtarsky a že vinčem uvítáte? Oho, nikam nepojedu. A vinčem vítat? No to už vůbec ne. Za to, že chcete mou starou lípu porazit, půjdu jej vzít. Za to, že musím bránit svý starodávný právo, za to bych měl? Právo, právo, to vaše starodávný právo, to je tak starodávný, že už stejně se platí. A ostatek, já bych vám radil právo, neprávo, já bych vám radil zapomenout na to, co nazýváte svým právem a poddat se a na to všechno zapomenout. To zapomenout. Na svoje starý dobrý právo zapomenout. Kdo zapomene rán, kterým jej ponížili, ostává bitým psem. A kdo zapomene na svý právo, tak ať se je teda sluhou anebo otrokem. A vy, kdybyste nebyl zapomněl, z čeho jste pošel, vždyť vy jste naši krve. Mlčet, jaká troufalost. Pamatujou si, že já plním svoji povinnost, zhora mě přikázali a dost. Tedy nepojedete. Ne. Nebudete vítat? Ne! Ale tu ta holčina půjde za družici. Je to sirotek a tady se nemáte ohánět žádným právem. Ale není z tohle panství. To není, ne. Já ji našel. Já ji sem přivedl. Všude nás odbejovali. Jen tady ve Mlejně se smilovali a přijali sirotka ubohé dítě jako za své. Proto není jejich. Vystrojíš se a přijdeš. O, to se načekáte. A kdybych chtěla jít, nenechal bych jít. To je furiante, nehraj si na Zemana. Nezapomeň, že jsi poddaný a máš taky povinnost. Ha, abych nezapomněl. Lucernu dolů a ven si dali do jefre. Rozbiju ji. Ale ne svou povinnost, to by musela vrhnout. Rozbít Lucernu. A to se načekáte. Lucernu ven, tady nehraj. Až tu bude vrhnout, dříve ne. A to bude brzo! A brzo se dozvíte víc! To je ale krťavec, pane oče! Takový ho tu nedavím! I ten? No počkej! Já ti dám... To pánský kuroti! Jsem vyupletený z něho! Co teď? Bránit se! A ještě ten hastr má. No, dnes budu ponocovat já. A odváží-li se ta kurota zelená, tak ujdi. Hodný panáček pokoje nedá, divnej strach mě obchází, jako někde vrce na světní jíště. Pro všechno přinesu Brahovi Černobylu. Nebude snad potřeba, mám tady pro vás líči. Den bude dobrý tu, ale do mlínice Černobyl. Co se babička tak leká? Dneska si myslím, že je potřeba ani Černobyl, ani líčák. Ale, mateři douška. Uproutek, tady taky, Haničko. Teď už víš, kam se mi uschovala, dýchne na tebe z kroniky, zavoní. A ty vůni, si vzpomenu na tebe, ty má mateřinouško, nedám tě, ani dotknout se tě nesmí. Ty zlej, Páško! Je Černobyl. Jen po? Haničko, sluníčko. Ožu. Dneska už dá pokoj. Dnes on, ale zítra páni. Nedáš se? Nedám. A tebe teprve ne. Thank you.
Tedy všechno, jak se patří? Stran toho uvítání. Prosím, všecko. Ale zahradník tě povídal, že zahlíd v parku si zimlíky pána Stávou něco snad vztečeného. To má zahradník zase v lhčím hu, kdo ví, co viděl. Prosím, viděl. A také viděl, že ten párek přijel k zadní bráně v parku a hned šli do parku. A ještě povídal zahradník, že je to snad nějaká návštěva, že přijela příznačný vrchnost. Tak to se jich neoptal. Prosím, povídal, že chtěl, ale že mu zašli v aleji. No, a on nebyl do stanohy. No, ale nám se neopověděli, nám se neoznámili, my o nich vlastně nevíme, tak a čekají. Ale ostatek, Bůh ví, co je to zač. Hlídat by se to mělo. Prosím, už jsem za nimi poslal starého Žána. Tak to mě zdržujou. A jak s tím víčem, komu to dali? Prosím, závodnický lichtář to nechtěl, že by si to nepamatoval. Osel. Tak jsem to dal lichtáři Kroužilkovi. Co to vyvedli? Prosím, ten má moc kuráže. Ale je to drmola. To je prosím, ale když si dá záležet, je mu rozumět. Ale jestli tě to zkazí, pane Franz. A co Varty? Poslali, aby oznámili, až bude vrchnost přijíždět. Prosím, právě odjeli. Cože? Teprve teď? Prosím, vrchnost vyjede z Březovic o 10. Vždyť to přišlo ouředně na kancelář. A sem dojedou o 11. A pak prosím, na Hůrkách jsou ho zmožnili. A tam odtud dají také znamení. No pravda, pravda. A bude dost času, když vyjedeme za půl hodiny. No, za malé půl hodiny. Prosím. Tak, a teď jdou a ještě jednou ty zbety ohlídnou a lichtářům poručej. A ne. Lichtářům poručím sám. Já mám zodpovědnost nahoru, na nich není spolehnutí. Prosím. Tak jdou a přijedou ty lichtáře. Nejjasnější zázrak nešvilosti, takže nejmilostivější paní kněžnu. Dlouho toužebně očekávaný den nastal nám. A dlouho toužebně očekávaný den nastal nám. Co je to? A uvolal jsem vás a poroučím a přikazuju, abyste přikázali svým lidem, jak budou stát při tom vítání řadama, ať pěší, ať koňáci, ať vládenci, či družice, ať pohlaví ženskýho, či mužskýho. Ty otrubo, co se tam škle, víte? A teda, jak jsem říkal, všichni radostně a vesele, ať volají vivat! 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 Tak, teda ještě jednou, já jsem řekl, radostně a vesele, vivat! Vivat! A to nebude toho mušketýr s pravý lístovkou. A tady pan kancelářský, ostatní z kanceláře, i každýho, kdož bude takový rebelant, vy otruba, co se to sklopíte? Vyvat to zaujte! Vyvat! A teda jak jsem řekl, a teď jdou, a jak jsem řekl. Bože, prosím, rozuměli. Pane Franz, počkali. Víte, nejprv budu kněžnu vítat já. Já, a to není maličkost, nejprve zkomponírovat, pak se postavit. Představej si, kdyby on měl řečňovat, to by se mu třásla kolena, co? Prosím, to třásla. Řeč má být pulérovanou, ale je trochu dlouhá. A tak, já budu říkat a on je zkontroluje, abych něco nevynechal. Tak,
nejprve kompliment, to se ví. Naše nejjasnější zásta věšenosti, naše nejmilostivější paní kněžno. Dlouho očekávaný den nastal nám. Prosím, toužeb mě. Co toužeb mě? Prosím, zatím dlouho. Jsem to řek. Tak tedy, dlouho toužeb mě očekávaný den nastal nám. Prosím, ráčej odpustit. Co je? Urozený jenos, pane direktor, vaší milosti ponižně netajím, že jakožto Lohovický a Spolubukovický už na 8. rok školní mladenec, spoluklarinetista primarius. Co tady teď chtěj? Teď, když má vše paní kněžna? Já bych ponižně žádal, aby se na mě vzpomenouti ráčili, co se týče místa kantorského městečku. Člověče, teď to není možná. Právě proto tuhle sejtko a zima a tláse. My bychom rádi zahráli kasací, kdyby se slovíčkem ráčili si mluvit. Už jsem řekl, teď nic. A nezdržovali mě. A je supliku. Člověče, až je supliku. Co už je rok? Co to děje? Že by víli blázně, není možná, že by víli ty Hergota a my tu a nikdo naproti. Ale to ta kusinka Franz, co je, že jede, víli ty jako na schvál a my tu a nikdo naproti. Co je dělat? Vyjeli jako na svá, už je to tak, co je si, už jede, paní kněžna jede, ale to si odskáčou, Hergot, to je skrze vás, to vy jste nás drželi, to vy jste ho rozlobili, vy ale uvidíte, Hergot! Jášku, a na komi si teď skladíme žáhu? Bože, to by naše máma, jak já to pozoruju. Já bych šeta četu, že z ty naši kasací nic nebude. A má suplika, má ze všech nejmilejší hornička. Lidičky, pojďte. Pojďte. Zdá se, že jsme přišli tu ze brzo. Jasnosti, nejvyšší čas. Můžete jít. Ale hned nehlaste, že jsme tu. Teprve až kočár dojede. Jasnosti, rád již dovolí. Já, starý sluha Žán, si vzpomínám, jak jsme vítávali jeho výsost neboštíka děda vaši milosti. A teď takové uvítání. No, vy jste mě již uvítal a ostatek, jak jsem řekla. Služba milosti. Vy jste mu milý hrabě čím dál tím smurnější. Žel, že nemohu být čím dál tím veselější. Tak jako já. A měla bych být nejdůstojnější, nejvážnější, neboť teď právě přijíždím mezi své poddané a pojedu jejich špalírem. Ach, za 14. dnu už po 7. Musí to být, když jste se vyjela. Ale kdo jste toho nadal? Kdo má vydržet tolik hlučných vězdů, tolik střílení, troubení, slávy, řeči a tolik koktání. No vidíte, už to také připravili. Tam opět sedět po 7. vyslíchat. Prosím vás, sedněte si tam. Já? Jak by bylo možná? Jenom teď na chvilku, jen se usadte rychle. Ale jasnosti já? Sedněte a seďte. Nejjasnější vzácné urozenosti. Jasnosti. Sedět. To už je mě očekávaný den. Znáte to. Dobře, ale... Vy to ani na chvíličku nemůžete poslouchat a já musela 6x tak sedět. A pokaždé jak dlouho. A dnes opět sedět, vyslýchat ta naříkání, všude stejná, nekonečně nudná a všude na ně odpovídat a pořád totéž. A pozor mi, abych se nespletla, abych gratulanty nezmásla. O, sestupte z trůnu.
Je prý to tak těžké, ale vám tam nebylo volno. A já bych měla po 7 tam vystoupit. Přála jste si sem. A sem, ano, ven z města pryč. Z toho únavného, zakletého kruhu nudy, kde je den jako den. Hostiny, divadla, pastýřské hry, ohňostroje, karusel, klevety a pletichy a lež a píchnutí. Až je tak hladké obaleno, vše opentleno. A ta neupřímná řeč, strojená tak jako obličej a kadeře. A místo ducha vtip, a místo vroucnosti a ohně, jen vypočítavá galantnost. Společnost má své zákony, čím to víš? Ach, tím je spoutanější. A já zatoužila po volnosti a hledala jsem ji tady, daleko od města. Je-li možná pravá, celá volnost. Kdyby tu alespoň změna byla, ale jestli tady bude také nuda na nudu, nežli tady ujde den, to bude možná moře. Co jsem čekala a co zhledala, místo jarosti a síly, místo naivní upřímnosti, jen pochýlené šije a hřbety ohnuté. A těšila jsem se na nelíčené tváře, přímé jasné pohledy, a já stěží mohla pohlédnout komu do očí, jak se neustále klaněli a klaní. A kde jsem přece jenom pohled zachytila, byl v něm takový tupý úžas, nebo svit přesladené otrocké devotnosti. Takový tuli, co jste čekala? No, také nějakého daflice. Jasnosti. A vychlé nějakou. Jasnosti, vím, co můj úra žádá, a to důstojnost a starý věk. Nejsem z těch, kdož dychtí z citeřin háj, věnčit oltář Amoru a s ním. O, sladké, hoj, Reddy Berger. A mně se tu ještě žádný daflic nezjevil. Jasnosti, račte pamatovat. Slyším. Podívám se. A to vám sama odsud povím. Jíždím právě ke špalíru, řada vpravo, řada vlevo, dvě řady hřbetů ohnutých. Ale tam jasnosti musíte být, bylo posledné. Ne. Jasnosti musí to být, musíte tam přijmout při jednosti od rychtářů práva a vrátit jim je a v úřadě potvrdit. A zase řeči vyslýchat. Už jsem přijela, už jsem tu, už vítají a prázdný kočár. A již u vás děti, sem si obracejí, račte se jim okně ukázat, prosím jasnosti. Ukázat okně, to tu tedy ještě nebylo. A račte jim pokynout. Není potřeba, tam ten krosan červený, to je jistě vrchní. Dávaj. Hned uslyšíte. Slyšíte nadšení a lásku, za to jim musím pokynout. A teď potopa. Už se to valí jasnosti, až jste se usadit, není vyhnutí. Uvidíte, že je. Co je to, pane Franz? Co byl špalír? Naše nejjasnější zácela vyšinosti, naše nejmilostivější paní, dlouho toužebně očekávaný den nastal vám. Pan vrchní. A ano, služba, chtěl jsem právě. Jsem přesvědčená, co hodláte říct. Děkuji vám. Pan. Chcete uvést rychtáře? Teď já? Nejjasnější zástev poctivosti vítáme její milosti, její milosti. Zástím poctivosti. Kdybyte podano za všechny práva. Víš ještě já? Ještě je. Pane Prdělku. Vracím vám práva. Prosím vás, buďte chvíli spravedlivý a na sebe přísní. Já jsem ještě neříkal! Já jsem ještě neříkal! Doříkáte to až od traktaci, která vám bude připravena. Viva! Propouští vás, milosti pánové. Jsem potěšena vaším uvítáním. Tež vás. Jím nebo ne? Jím, mužička. No, ale,
vaše nespokojenost. Titul, titul. Vaše nejmilostivější paní knižno. Mnohá léta. Vaše nespokojenosti. Pak ať dojdou věčné radosti. Děkuji ti. A ta kytka, ta je jistě má. Děkuju. Hezké to bylo a propouštím vás. Nevím vám! Jasnosti jsem nešťasten, kroužilka ten Richtář. Ale jen zkrátka. Měl se řečníka znamenitého, ale ten schválně přišel. Schválně? Musím říct, že nechtěl. A zkázal jste mu? Zkázal, sám jsem u něho byl osobně. Podaný a tak spůrný. Spůrný je, ale... Má svobodnej mlej, ale má lucernu. Lucernu? Co je to? Povinnost posvítit vrchnosti, když jde od jeho mlýna na starý lesní zámeček. Ach, to je divné. Na zámeček v lese u jezírka, vzpomínám si. Po lesních Březovicích mi o něm vykládal, jaká to samota. A ten mlynář odepřel neuvítat, proč? Je spůrný a rabulista. A ty své spůrnosti nedovolil schovance své babičky, aby jej jasnost uvítala vinčem. A to děvče? A je snad jeho vyvolená. Nebo sirotek? Sirotek. A právě vlastně patří vrchnosti. A tak spůrně mě odbil. Tak mladý a tak drzý, tak spůrný. A ten mlýn je tu vesi pod zámkem? Ano, jasnosti, tady kousek za vsí. A ten zámeček je prý zajímavý svou polohou a výstavností. Je zařízen? Ano, jasnosti, ale je tak opuštěn. Děkuji vám a lid ať je pohoštěn. Jasnosti, a jak s tím mlynářem? Musí být potrestán. Jak zaslouží, avšak rozhodnutí odkládám, jsem unavena. Jasnosti, jsem tak nešťastný, všechno tak naráz a popřeklo. To bylo jasnosti právě hodně, ale chtěl jsem se optat. Ráčej odpustit. To je tvůj nechtěj. Bychom ráčili tu kasaci, kdyby jasnost ráčila. Teď není možná. Paní knižna je velmi unavená. A vypal bychom. Ale nevím, ale teď nic. Jdou. Jasnosti, ráčil jste se ptát? Ach ano. Víte mi nás statný? Statný a rabulis! Nechte mě! Co to? Nechte mě! Nevím, co vy! Prosím, ráčil jste zavřít, poručil zavřít otrubu, ale jak na něj mušketil šát, začali se Richtáři bouhit a hrozit se. Cože, teď v tuhle tu slavnou chvíli a rebelie? Jedné pozbít kontenace, nás jim to zase nejde. Něco jim slibte. Mají slibinou traktací. To je najednou mnoho, měl by snad dost pivo. Jasnosti, už jdu zase jdi. Daphnis. A ten mlinář? A co revoluce? Její jasnost vrátila nám povolit na naše občerstvení 2 studí piva. Piva! Thank you.
tak si hloupí. Čím blíž, že na tu strakatinu někoho chytíš, nebo nějakou panenku uvábíš, či snad jen sobě pro radost. Ne, dík. Tady na mlinářovi schovánku to líčím. Aha, Nikli, ty pentličky a oni na tebe provaz líčí. Víš o tom, že ho mlinář na tebe má. No, to má a taky lejstra. Ha, potvor mý slovy na tě volá a ty místo, abys ho zlobil, věšíš pentličky, škemráš, vzdycháš a fintíš se. Jak jsi očesaný a ulizaný a boty koukáš, červené botičky na těch jim dále záležet. Hezké, víš, to aby víš, já bych se rád ženil, tu se rád a děti bych rád měl, hodně, mnoho dětí, já bych se s nima válel, jako s koťatý, kočkoval se s nimi, sem na břeh, na sluníčko bych je vodil, jako vidra mladé. A poslouchal její střek, no, hrnění. No. A rovnal její rvačky. No. Zrobil se ustavičně. No. Márné tvoje vzdychání. Nech pentliče, nech botiče. Jsi hlupá. Jo. Tak, jakože je vzdělání slabost. To je mlinář. Ten tě jistě chytne. Ke kamnou přivážu. A nebo tě chýl perou a oči vyženou. Ne. Červený v botičkách. Kloboučku. Mně? Ty jedna stará vrbo vyšeptala. Ty jedna stará rovládenecká mrzutino kysela. To přišel mě tu kázat. Kdo tě jsem vůbec zval? Proč lezeš ze svého schnilého rybníka? Stěhuju se. Tak? A proč? Moudrost snosných a opatrných měšťáků, kteří se v radě usnesli vypustit velký rybník za městem. Aha. Já na ně nečekal. Hned jsem zařídil svých nejlepších 12 nich stříbrný. To rodič se mě vozil. Zařídil jsem je, aby se nedostali na pekáč těm měšťáků. Aby se pomíštiká neolizoval pan kultmistr. A končelové přemoudří. A jsem rád. Rád. A čemu? Že jdu. Už jsem tam měl všeho dosyta. Jaký tam živobytí. Mě již omrzelo věčně poslouchat po lidskou hlavě. Poslouchat. Za kmotra chodit na rybáku, na funus, o muzikách ženské tlouky provádět, opilce chytat, nezvedné kluky plašit. To a pořád to. A pořád jednu písničku a nesmět se ani bebraníka proměnit. Ba, bujné volnost. Rozběhnou ti paloukem, sklopita si vyhodit. Ba, ani lucernu se proměnit a plouti rudým světílkem zaraz tiše poprok dopli pod strom. Ani dole. A všude jen osidlo a číhání, aby našim se chytili a provaza drhli. Proto
pryč od těch lidí falešných. Lásku sobě lžou, každý jenom sebe miluje a číhá na druhého, která by jej bodl, nohu jemu nastavil. Jejich svět jim nestačí, znějí se nám a přes nás nenávidí. Pryč od lidí, to suma moudrost. A kam chce? Draku, do sousedství. A sám tě nepustí. Co, nemyslíš, že jdu k tobě? Denně bych se musel stydět za tebe. A já se cintíš a pácháš hloupost na hloupost. Kam tedy? Tam, kde budu sám a sám. Kde sotva, kdy spatřím lidskou tvář. Tamhle, kde je zvířka, v letní, kvížím starého zámečku. Do té osamělé tůně, tam bude klid a ticho. Tam budu volně dýchat, v chládku lesa u vody. Dýchat. Vyhřívat se na sluníčku a za deště pak pod tvrdým pustým houštím ošelím poslouchat, jak korunami šumí déšť, té hudbě naslouchat a vědět přitom, že jsi sám a sám a že nikdo nepřijde. To tě taky omrzí. Už ne. No. A časem pustím náhlou růzu děsivou na bábu na houbách, na farinkový jahodách. Či za noci na zpostělého poutníka. Však kdo tam zabloudí, tam bude klid. A ticho. To je stvona, to ten květ. No, tak si pro něj skoč. Na suchou půdu a Černobyl má za pasem. Libore, slyšíš, to je láska. No, hlásek je, ale raději ho neslyšel. Máš lidskou slabost, proto jsi k míchu. A budeš ještě víc, až přijdeš se žbetem na straka to zmalování. Není ti v pomoci. Libore! Ani vedu, ani slechu. Snad jen strání u drbařů, zavolám tam. Ty děvenko, zavolej a přijď říct. Pan smutník a slavná muzika, kam tak už rychem? Chystáme kasaci. Zas, což při tom vítání nebyla. Pane, že prý paní kněžna je velmi unavená. Z kočáru, na hedvárnej poručkách, to ten Dvořán. Já bych četl četu, že kněža o tom ani neví, že ten Dvořán. Tak co zima? Člověk je přeplašený. Pozor na řeč. Ale co se tohohle dotýče, ten Dvořan, jak já ho pozoruju, je víc než Dvořan. On poroučí a chce poroučet. Je víc než Dvořan, ale je míň než přítel. Je to malý přítel paní kněžny. Ostatek, abyste věděli, kdo je nejlepší přítel, chceme jít. Tohle moudro ještě vyslechneme. No tak, Simo, kdo je nejlepší přítel? No jde s tebou. Snad ji? To ne. To ne. Ani tuhle pan z pomocník, ani ne. Klásek. Tak tedy, kdo? No, kolena braku. Kolena jsou nejlepší přítel. Mezi lidma. Vy jeden druhýmu soustou od huby utrh. A když ti upadne, hned po něm skočí druhej, jenom kolena
tě zachytí, aby si ostalo. To je moudrost. A Klásek o ní přijde? Čekáte ho, jen pustili ho Klásková. Kdyby měl tošky vrazy, tak musí přijít. Klásek? A jede? Cože, že jede? Tu jsem. Pane učitelský, prosím vás, podržte. A ty si, pojď honem, pomoz mě složit, honem, honem. Jak já to pozoruju, já bych četa četu, že Klásek utíká. Kde bude ta kasací? Aničko, tobě, jenom tobě to povím. Když nás na zámku tak odbili, poradil mě zahradník, Motříček, víš? A bych se zeptal starého Žána. A ten mi včera zkázal. Ale proboha tě prosím, aby se nám to nepokazilo, mlč. No ale co vám zkázal? Že kněžna mluvila o zámečku, tak mi pro jistotu. No člověka si tolikrát přeplašili, ale co se tohohle dotýče, já bych četa četu, že chce kněžna mít něco extra. Takovýhle vyzahálení lidi pořád něco scháněj, víme? Tak už ježí to na zanášce. Co Klásková? Žena, kačenka, a bože, ta je starostlivá. To když jsem to žito snášel z půdy, tak ne, táto, táto, dej pozor, ať se nestrháš. Já bych to, táto, hned vzala za tebe. A já, to já pak ty bys, mámo, prosím tě. A ona za, táto, tak je opatrně, ať si neublížíš. No tak. Ona se přijde podívat. Už jdu, už jdu. Pojďte, Zimo. S pánem Bohem, Hraničko, ale nezapojeň. Pánem Bohem. Tak si přece zahrajeme. Jak to si vyhrajete? Aničko! Nesužuj vodní panáčku! Však má chvíle ještě přijde. To je ten mlín? Ano, šulbám, a v něm ten spůrný mlinář. Tak je to děvče, sirotek, máme na ní právo. Aspoň mlinář nemůže říct, že on má na ní právo. Dokáže, nedokáže, ale my mu ukážeme. Je nebezpečný, protože dává zlý příklad. Ale já to si o něm nemluvte, nerada o něm slyší. Nerada? A já musel po obědech o něm přednést nejponížejším přednesení. Máme na ní právo. Aspoň mlinář nemůže říct, že on má na ní právo. Dokáže, nedokáže, ale my mu ukážeme. Je nebezpečný, protože dává zlý příklad. Ale já to si o něm nemluvte, nerada o něm slyší. Nerada? A já musel po obědech o něm přednést nejponížejším přednesení. Tak, a poslouchala. O, velmi pozorně. Ach, ano, pravda. Ale jedna ti s tím budu já. Je velmi nebezpečný, když se dojde taky k zámečku. Ano, ano, tudy vede cesta od mlýna. Ach, co to? Dřeváky. Ale jaké? Ty jsi tam nějaká víla nosila a nejsou bez ozdob. Tvůj pane kolečko, tu za svět. Snad jsou to děvčete ze mlejna. Je-li to děvče tak sličné, jako má malé nožičky. To... To je na vás? O službám to je. To jsou moje dřeváky. A Rostomilé, jeden z nich si ponechám a proto si ke mně přijdeš. Oba mám a ani jeden vám nenechám. Pozor, pane, to není střelíček z hedvábí, ale dřevák a ten pořádně přišla. Jako malina, že člověk zapomene a nevrsticky hloupá. Ale dostal se. Službám to je. Proč jste mě neinformoval? Kdo by se byl nadál takové smělost? Měl jste to znát, to děvče odtud odvedete. Mlinár bude řádit. Skročíme jej, uvidíte. Ale pravdě. Ach, jasnosti. Ty co? Chci vidět toho spodného mužáře. A se z nás zdejší módu pobude. Jdu z úřední horlivosti. To děvče je velmi čiperné. Velmi smělé jasnosti. Chci s ní promluvit i s mlinářem, podívám se do mlýna. To není možná jasnosti. Tam za tím prahem, kdož ví, co by vás čekalo. Hle, nikdo vás nevyšel ani uvítat. Snad není mlinář doma.
S dovolením jasnosti, přeřečím se. Zeptejte se. Jasnosti, že jste se bez průvodu odvážila a právě sem, zhledáte zábavu? Ne, jiné lidi, nová místa, nich šnuda nehlídá. A také ten zámeček v lesích mě zajímá. Jaká tam samota, jaké nepohodlí? Co s pohodlím, když něm klidu není? Na zámečku nejnutnější je, a ještě víc, co nikde na žádném z nich zámků. Poloha je u jezírka, místě balustrády, omšená stichlá terasa, k ní volné schody popukané, tráva v jejich skulinách, podivné koutky a v tichých komnatách zelenavé šerolesa. Všecko jinačí, tak opuštěné v tajúplných stínech. Ta samota snad pobaví, utiší, dá klid. Snad, ale ne dlouho. Klid je všude hostem stále. Ale jen den, jen chvíli jej moci mít a na nic nemyslit. Na věrnou lásku, obětavé přátelství a oddanost. Sníti v sladkém utišení, stát záři slunečné nevdůmném soumraku. Blate vnímají zapomenuši a zapomenutá, tak jako květina, jako strom. A vše, co tížilo, aby mizelo jako oblak dálku pryč a haslo jako červáky. A vše kolem les i vodní tůj, vše i nitro duše, aby splývalo v akor vnímavý, jenž elegicky hne a konejší. Teď už tady cítím, co mě dá ta samota. To je vaše stejné jasnosti. A proto bych radil, a je nutno z ohledu... Dost, už zase ohledy. Mějte také ohled na mě a že srdce máte. Má tu čest oznámit, že mlynář není doma. Ach, má jediná naděje. Myslela jsem, že alespoň němu oči uvidím. A to děvče? Mlynářka stará jí hlídá a nechce jí se pustit. A kam odešel ten mlynář? Pořád on. Tady pod stráň. S dovolením podívám se. Načekat jasnosti na takového a připozdívá se. Jděte, podívejte se. Jasnosti, dovoluji si varovat ten mlynář. Proč? Toť muž jen zachoval si hlavu styčenou, to je síla. Ale hrubá, nenažte s ním sama jednat. Proč? Nejprve, aby jednal s váma, se mnou a s ním. Ale já budu přitom. Ach, ano, máte pravdu. Aby nevěděl, aby neměl žádných ohledů. A uvidím, jak bude pak, až sama vystoupí. Jasnosti, opravdu skrývají se kvůli takovému chámu? Jasnosti! Je to něco zvláštního. Mlynář, se vrací. Už jdu. Oj, šílené nápady, ženské rozbary. S tím mlynářem začnete o lípě, ať se zná paní kněž za tu sílu. Mně připadlo, že bude líp. Ah, už jde. Jak je urostlý. A opálený. Ale má kolory. To mě, milý hrabě, napadlo, abyste se také schoval. Honem, honem, hrabě. Já kvůli takovému chrámu? Honem, honem, hrabě. Chci, aby nejprve začal vrchní patry, ať uslyším všechny tóny mlynářovy lesné melodie. Tak je rychle, rychle. To je jejich zábavou. O, pan vrchní. Dobrý večer. A, jsem tu ve jménu její jasnosti a... Ale... Co si přeje? Na stran té lípy a stran paničky. Dobrou noc. Počkat. Jsem vladaří jasnosti. Čeho si ráčíte přát? Nepřeju si, ale poručím, abyste se vzdal té staré lípy. To neučiním. I kdyby sama kněžna poručila. Nevzdám se ty lípy, protože je mým dědictvím po dědu a pradědu. Je našeho rodu od nepaměti. Rostla staletí a kdybych vám ji vydal, padla by chvilkou. A jak bych mohl dopustit, aby padla její koruna, kde ptactvo spí a zpívá? A co pod ní? Jejím stínu. Co tam lidi odpočinulo? A ještě odpočine. Pokolení jde za pokolením. A lípa porád chrání je a stíní. To je jako svatý strom. A je mu rozumět, když v noci svatojánský jeho listy zašustí. Samé výtvory tmý pověry a nevědomosti. Jaký pověďačky? To si jmenujte, jak chcete. Tomu neporozumíte, protože to necítíte.
To je naše dědictví a naše útěcha. A věříme, že dokud lípa znáší svou korunu, je tenhle krok bezpečný. A není hrubé a oheň má. K smíchu pověra. A nebezpečný jsou ty pohádky. Říkal jste od své matky. Ale nic jsem neslyšel. Pamatujte na staré proroctví, že boží znamení uvidí ten, kdo by chtěl tu lípu porazit. K smíchu pověra. Tím nás neužereš, ty stará jsi bylo. Ten strom padne tak, jako že vydáš to děvče sirotka. Ne! Tu jsem a přijde-li kdo s tím, jak pravíte. Přisám Bůh, ten si mě by musel zabít, než překročí můj práh. Z neúctí ti nedám, zaulíc do vašeho otroctví. Rebel, poslechneš. Nemáte něco poroučet. Ale já, kněž na vrchnost tobě poroučí. Ukaž tu dívku, chci ji vidět. Tak v tomhle neposlechnu paní kněžno ani vás. Ale mě to poslechneš, Lucernu přineseš. Jak? A nač? Lucernu přines, jak tvá povinnost. Babičko, pojďte k Aničce. Ach, její jasnost, jediná ho zkrotila, až do je to rabulis. Co to je? Nevím, však jasnosti, obávám se. To věřím, zase už ohledy. A vy přivezte to děvče. Jasnosti, mlinář bude řádit, viděla jste a slyšela. A ve sklepě je ve mléně sekerník, jeho věrný pomocník. Je skutečně v této chvíli napováženou. Nic nechci, než s tím děvčetem promluvit. Nic jiného, rozumíte mě? Aj, to je můj světlonož a zapnit. Jasnosti. A sluší mu to i v té službě. Děkuji vám. Ale tak ne, to není všechna vaše povinnost. Posvítíte mě. Kam? Tam, kam žádat mám právo, v zámečku. Jasnosti. Teď hned? Ten okamžik. Není možná jasnosti. Cesta vede pustý mrtce, mají pozdě. Právě proto potřebuju průvodce a světla. A nebojte se, není třeba, abyste se průvodem naváhal. Zůstaňte, půjdu sama. To teprve nemohu dopustit. Je nebezpečný. Tak tedy rozbiju tu lucernu, nač je? Ne, proč mu dávat svobodu? To bychom si už teprve nevydrželi. Tedy půjdu. Jasnosti, budu vás trhnout. Jen zpěte klidně. Snad měl bych já. Ne, děkuju. Nezdržujte se. Vy doprovodíte pana hraběte. Já to zkusím. Dobrou noc, pane hrabě. A my půjdeme. Pane oče, Hanička nechce zůstat u babičky. Řekněte Hanice, že tam musí jít. Libore, nechoď. Musím, Haničko. Já půjdu za sebe. Aj, máš o něj strach? Haničko, chceš-li mě ponížit? To by sám se sebe ponížil. Chcete zůstat? Půjdem, poroučiteli. Půjdeme. Libore, pamatuj. Haničko, babičko, dobrou noc. Praho, jdete dobře. Nešťastná lucerna. Nechcete se vrátit? Už se bojíte jasnosti. Jdeme. To svět neviděl. Pánské churoty zemi upletené. On tu není. Není tu. Není. Kdo? No, že to není můj muž. Ale byl tu, před obily. A to je naštry, aby se zase dostal z domu. No, povídali, že šikleš jak na zámeče. Jo, a hráte, že jo, se Svitkou a se Zimou, jo, já vím. No, hrát asi kasaci. Ale komu, komu? A jestli budou hrát, tak zase jenom naštry. Nevěřím, žádný mu nevěřím, jenom kartám. A ty Klado, podívejte se, tadyhle je červený eso a do cesty bude žalucký slyšek. A tady je ta karta, to je zelená. A zelená je ženská, takže žádná kasací, ženská to je. Ženská! Kam šli? No, povídali, že šli jako k lesu na zámeček. Náš minář tam taky šel, musil. Vede kněžimu a svítí lucernou. Aha, to se přesvědčíme. Však já je doženu, já je dostanu, ale to pak bude kasací. A to je saň. Ta bych se zrakem pojímala. Ivan, poklidně budu dýchat při měsíčku.
Poklidně budu dýchat. Vždyť tam všichni běží. Ten bude mít pěknou první noc i s muzikou. Ale teď přišla má chvíle. Mlinářství. Haničko! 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 Vždyť tam všechno běží. A já tu mám ostat? Tak to teda ne! Přišel? Tvá žena ne. Ta už spí
A jistě se jí zdá o tobě. A to jo, to jo, to jako tuhle ráno, když jsme stávali, tak pojídá, táto, táto, to se ti mě zdál sen. A já, no o čem pak, mámo? A ona, no o tobě, táto, to se ti mě zdálo, že to... Co je? No, jste myslel, že jsem ji ztratil. No, já myslím. Když kežně pěkně zahrajeme, a jak si pak přešte jako, tady jak povídám, nemůžu Larinci, nechci přes krást. Jsem zhodný žebráckou zahambit vás. Jezu. Když mě začalo hrozně stejskat. Slyšíte? Co? No, tak jako by někdo volal. A tam divně. Jo, snad hejkal. Noč prosím tě, chceš ho přivolat? Chceš, aby nás lesem hodil? Nebo aby nás na záda skočil? No, rád bych ho jednou viděl. Jo, to by ses teda křížoval. Já? Já bych se nebál. Jo, no, nevím, kdybys viděl, co já jsem viděl. Vizimo? Jo, to už je hluza let. To jsem šel jednou večír z vrchovin panským lesem. Trvaři seděli u ohně, tak já sednu k ním, povídáme a v tom před náma hejkal. Hej. Jakoby ze země vyrost. Hejkal lesní muž, fousatej, vlasatej, mechem byl celý obrostlej a na hlavě měl kapradí a oči jako z houštiny. To jste se lekli. No, já bych se nebál. A říkal něco? No jo, povídal. Takovým hlasem povídal. Už pamatuju. Třikrát pole, třikrát les. Na tomhle místě, jako co jsme seděli. Třikrát pole, třikrát les. Ale povídá ten hejkal. Takovouhle chámrať jsem tu ještě neviděl. To jako vás. A povídá ten hejkal. Ještě ten druhej klárinec, ten lhovský padyk vám patří. Ten, co se ještě ryta bojí. No kláse. Jeden. Aha, už dost? No, já bych na je taky zapomněl. A chyt ho za pousy? Ty nehřeš. Ještě jen do ohně fouk a oheň zhas, ani jiskra v něm neostala. A najednou vám taková tma a na hlavama ve strovek vítr. A tady kameny. Ach, jak mokro a mé šaty a střelice. Jinudy není možná. Je tudy. Ale jak? Snad, abyste mě přenesl. Vás, paní kněžno, já? Bojíte se? Což kdyby to chtěla ta dívka ve mně? Ta by to nechtěla. A co by udělala? No, přišla by. Takhle? Jasnosti. Přešla by líp? No to ne. Nemáte o ní putra? Nemám. Ale ona o vás. Nemusí. Proč by měla? Myslíte? Tak kudy teď? Tudy. Ale tam je černo, tma. Máte s sebou zbraň? Už se bojíte, paní knižno? No, odevzdala jsem se do vaší moci. No, jste tu bezpečnější než těch svých dvořanů. Věřím vám. To je snad ta lípa. Naše stará lípa, je? Krásný strom. A jaká vůně, až odbojuje. Krásné místečko, jak ticho. I lípa mlčí. Kdyby mohla vypravovat. Ale vám přece vypravuje. Každý mu to rozumí, ale tajně vypravuje. Proč tajně? On nahlas nesmí. Připomíná veliký křivdy. Křivdy? No vám o nich neřekli, paní kněžno. Vždyť lid je spokojen. Jo, je přestrašen. Proto mlčí. Ale vy se nedáte. Však načtí starosti
jsem unavena. Krásně se tu odpočívá. Jen chvilečku a pojďte blíž. Postavte tu lucernu. Nač tady její plamíny. Jak je všechno prokouzeno světlem měsíce. Jak všechno zjasněno i proměněno. A srdci blíž. I sněžný květ. I stromů dřímající koruny. Jak sladce omamuje vlažné noci dech plný vůně. Dejte tu lucernu dál stranou. Oteď věřím, že za takové noci je rozumětí staré lípy ševel. Tady by se krásně poslouchal. Povídejte, co tu srucha. Povídejte a sedněte si. Já? A smí to být? Tak se přece pohádky vypravují a poslouchají. Ale byla by to smutná pohádka. O čem? O ztracené koruně. O ztracené koruně? Kdo ji ztratil? Smutný království. Tak náhle tma. Pane kněžno, já posvítím. Proč? No já myslel... Že se bojí? Ne, nechte světla, vodá do očí. A raději dejte dál. Ještě dál, až za strom. Ale... Co je? Našel jsem tu hark papíru. Co to je? Žádost, pokorná suplika. Tu je divný lid, všude pořád se jenom klaní a prosí. A zač prosí, na to, co popatří. A co za to žádost, jak se sem dostala? To nevím, ale... Je to žádost učitelského mládence Zajíčka z naší vsi. Prosí? Nemám chuť zde vyslychat žádosti. No tak mám tu poníženou prosbu. Ta se zahodí? Ne. Vezměte ji a odevzdáte mě ji. U zámečku. A ne na zámečku? Mám svítit jen v zámečku. Dál do zámečku byste mě neposvítil. Tam byste mě nedovedl. No, byste mu poroučila. Ach, vaše právo. Ale kdybych si jen přála, kdybych žádala. Ano, paní kněžno. No. To je rytířské, zvláště když poslýcháte. No, abych nespěchal, je krásně, ale doma. Přece máte zda. Nemám, zůstanu, jak si přejete. To ráda slyším. A ne třeba poslýchat. Teď je opravdu tak krásný. Tak povídejte. Co to je? Aha, to se asi šumaři ze vsi scházejí a chystají kasaci. O bože, kasaci, i tu, teď, pojďte vychlepit. Kam pát? Na zámeček, anebo zpátky? Zpátky, a proč, kam byste chtěl? No má vás, paní kněžno, dovést a taky dovedu. Kam, řekněte to. Na zámeček. Tak již pojďme, ať ujdeme té kasaci. Bože, zasmetul a ten je nic nemenovat. Kde jsou? Dáme mi echo. Učitelský a ty melhubo. Ticho a radši hned. Jo, odsuť. No pojďte. A k lásku.
Jestli pak si vzpomněl na mámu? Na čerta ty, aby tě sebral ty melhubo jeden. A to je pořád táto, táto. Boty, boty, botičky, větrné botičky, co krok, to sto. Nesli jste mě polem, lesem, horem, dolem, rychlým krokem, mimo kolej, mimo cesty, bez podkovy, bez šlápoty. Ohony jsem tady napřed a teď můžu v klidu čekat a číhat. Za chvíli i tudy pochvátáme sluníčko a já budu čekat a číhat. Mykli, rozsvíč světýlko. Svíč plamínku, svíč. Tak to jste mušketýr, to jste starý voják. Tak jdou oni napřed, pane kancelářky, já se nebojím. Jen jděte vy. Co pak se bojím, já starý voják. Na tureckých hranicích jsem ležel. Tady je ta lípa, tady máme ostat. To je divný mandát. Když vrchní poručil? To je pravda. Mandát je mandát, ale jak on sám, jako pan vrchní pořídí. Dobře, Mlynář je pryč, holka doma sama se starou. Ale Braha. Aby ho nezmohli, bude-li potřeba, svážou ho, holku odvedou na zámek, pak přijdou sem, lípu porazí. Já bych byl radši tam, co tady. Plán je plán. Je fakt, kdyby se Mlynář právě vracel se zámečku. Zadržet ho, nepustit ho, aspoň ne hned. A lípu hlídat. Ale mají tady někde ty hbezi nějakou skrýž. Suma sumáru, hlídat. A je mi tak nějak divně. Bylo jste přece na mandát. O bože, když přišel mandát ve dne v noci, a ještě víc v noci. Nebál jste se v noci? To jsem byl ještě radši, to jsem všecko prospal. To já bych ani poka nezamhouřil. No, jedi pane kancelářský, není místo jako místo. A obzvláštné v noci. A o tomhle tu se moc povídá. Mlčte, vím to. Ale vy se nebojíte? Já se nebojím. Mandát je... Co je to? Mariamor! Co je to? Dnes se mě chce někoho utopit! Brány boží! Počkej na mě, pane kancelářský! Ty už dneska nepřijdou. Svíť, měsíčku, svíť. A ty mé sluníčko, psí. A tak se mě zdá, že už někdo jde. No pak je to tam pod lípou. Já! Zdá se mi, že trochu hůňa. Kde je pak místě? No, co na mnou jde? Ten, co kalí ho, tak mi nechce na světlo. Já koukáš? Vy? Jdu z Kozlova, z jarmarku. A zabloudil jsem. Co pak on tam byl dneska nějaký jarmark? A kdy pak máte jaký zboží? Tady to u mě ostalo, ostatek jsem prodal. No, to věřím, že tyhle ty pentličky nechtěli. Tak to tam byl dobrý jarmark. To jistě šefci všechno odbili a hrnčíři. Jak to myslíte, proč? No, protože tam byl ten, co mu kápe voda ze šosu. A ten, když přijde u jarmarku mezi šefci, tak jim jde zboží jako na chmátku. To snad víte, ne? No, vím, a co si... Počkejte, mlčte. A od hrnčířů stát nejvíc koupí. On je hrničí, aby mohl přikopovat dušičky. To taky víte, ne? Dejte pokoj, já... Počkejte, až domluvím. On to ten náš to taky dělá, víte? Ten náš Hasterman. No. A co furt ten váš já?
přeci... No počkejte, tam nechoďte, tam nechoďte, tam je Mokšina. A ten náš Hasterman, co se motá kolem toho lohorskýho mlýna, víte, ten... No, tam se dějou pěkný věci. Jak to víte, když jdete z jarmarku? Já to tady myslím. Jak si dva ze zámku povídali, že pan Vrchní šel pro Haničku do mlýna. Jako pro toho sirotka a že jí má odvíst na zámek. No tomu vy se smějete? Tomu ne, já se směju tomu Vrchnímu, protože hnízdečko je prázdný. To děvče uteklo za mlynářem, ten teď vede kněžnu na zámek, takže není doma a to děvče taky ne. Tak vy kalonkáři, vy tu snad na ní číháte. Nebo co? Pouste mě! No nic, jedzujte na, pěkně na suchu, nic k vodě, nic k mokšně. Tak ona Hanička utekla. A Šumařiš? Cože, viděl jste je? Šumařiš li, jdou si. No, jdou si. A tak aby šla za nima, že jo? Tady odsuť za nima, jdou si. To jste taky slyšel na jarmarku, víš? Kalonkáři jeden. Vy osoba, co mě vůbec tady zdržujete? Stůjte, povídám, ani krok ze sucha. Že vás? No vy mě? No kdybyste byl kalonkář, to bych se vás snad trochu bál. Snad povídám. Ale kalonkáře, co mu kápe voda ze šotlu? Pustě, nebo te? Pojď, pojď, Hastermane, pojď. Ve vodě se štělák, to já vím, ale ve vodě. Ale na suchu tě překvěde 9 pukneš kvůli já, ty vodní kocoure. Ty tak vidne městský kola zastavovat, celý noc jim lejn obcházet, skučet, prečet a škemrat a poctivý holci na pokoj. Teď pěkně poslouchej a pravdu mluv. Ty seš ale saň, pupustňá. Až povíš pravdu pravdivou. Kam šel ten učitelský a ty muzikanti? Kdo jsi? Nevím, ale říkali, že jdou hrát kasací ty kněžně a šli tak. Na zámeček, aha. A Hanička utekla za minářem, ty tu na ní číháš, takže ještě tu nenešla. Nech mě! Mluv si! Nenešla. Aha, a o tom Vrchním to je pravda? Minář o tom neví? Jak by věděl, vede kněžnu na zámek. A mě tam povedeš ty? Já ne! A ne? A rozsvít lucernu? Já s tým a vody noční byl, když tu máte Jan Krista pána kštil. Proč odvody? Ještě ne? Chceš, abych na tě vzala líča? Svážu tě s ním a přivážu k horkým kamnům. A zavolám na tebe mináře. Ne, to ne! No tak blisa! A hýbej! Světlo! No tak! Hýbej, kalonkáři, s mokrým šofem! Hýbej! Pod stromy až černo. No říkají, že se tady zjevuje.
Zas už začínáte, zas něco o duchách a lesních mužích, jak jste mě chtěl se s tou duši vystrašit. Já co jen slyšel a ostatek, pán Bůh s námi a zlý pryč. Tady o téhle terase se mi nepovídá, jistě nic o mrzném klášterníku. Ne, víčte. Mlčte, nepovídejte, vy mě chcete odtud vyhnat. Pojďte raději, přineseme stůl a opravdu poručila paní kněžna stůl na terasu. Až dojdete z Tyrys na zámeček, povídala, uchystáte mě stůl na terasu. Ale o tom klášterníku jste ji nepovídal. Nedošlo na to. Kdyby došlo, byl bych ji řekl, že tady jednou dávno před léty, jednou v noci, když tu pánstvo pohony hrálo v karty, zjevil se mrtvý klášterník, neboštík bratr tehdy panujícího knížete. Ten klášter měl být původně panující, ale ošidili ho, dali do kláště, on neumřel a najednou. Pojďte raději pro ten stůl, ale to už je dávno, povídáte. Co? No, co ten mrtvý klášterník? Co ten mrtvý klášterník se znenání postavil za bratra a díval se mu do karet? Mrtvý! A právě o půlnoc. Ten stůl, ten stůl! Všenská tlachala, dědek upovídaný, a ještě kněžna, a doví kdo, no snad by to chtěli ostát. Dopředu, tak dopředu, tak. A tak pan hrabě opravdu nepřijede? Myslím, že ne. Ale proč utíkáte? Se bojím toho, jakoby pořád s námi stál. Ten mrtvý klášterník? Neobchází? Někdy. Blázníte ty rezky, že ty židle. Tu nejsou. Vy se mě s nima nepostavil. A jsou tamhle, vzhůru nohama. Co jste je obracela? Já jí v rukou ani neměla. Není možná. Jen si vzpomeňte, ani na krok jsem se od vás nehnula. A já ji postavil semle a teď byli to, co jsme byli pro ten stůl. Ale kdo by to snad ten... Ten mrtvý klášterník, ale ještě není z půlnoc. Pojďte odtud, pojďte, hruza mě tu obchází. Ale ještě můj stražničku. Pojďte prosím. Ale ty rys to možná ty má nyní. Snad už dají pokoj. Ti půjdou jistě také. Hle, světlo, po stromy a v černu a rovně se nese. Vleme vajdou a rovnou se. Plémeno závislé. Ten prosvědčte. Všechno tak, jak jsem myslel. Balustrády, staré schody rozpukané. Ta zajímavá zapomenutá stavba. A duch je v ní v celku i v osobách. A jezero, jak by usnulo měsíční záři, co tajemného kouzla. Byl jste to již někdy? No, v tuto noční dobu nikdy. A líbí se vám? Krásná noc. Jak to řekl. Za takové noci moudí se v srdce krásný sen, ta samota. A nebudete se tady paní kněžno bát? Bát? Proč tu lucernu držíte? No, abych nezapomněl. Nač? Na svou povinnost. Vykonal jste víc než svou povinnost, jste má vděčná. Ale odpočíňte si, než se vydáte na zpáteční cestu domů. Nepospícháte, to jste řekl. A vaši doma? Ale o chvilku nebude. Ale řekněte mě upřímně, mrzí-li vás, že jste musel se mnou jít? Ne, paní kněžno. Ale šel jste nerad. No, já soudil podle vašich služebníků. Vy jste také jiný, než jste slyšela. Jasnosti, chvála Bohu! Ach, starý Jan,
ne, nechci ještě nic. Jasnosti já. A kde je Teres? Až v nejzadnějším pokoji, bojí se. A vy také. Tedy se tam také schovejte a čekejte, až vám zavolá. Ale přijde-li na ní znovu tu mámy. Jděte, jděte. Mají strach a není divu. Za pozdní chvíle, světlo měsíce a černé stíny v samotě tak tajemné. To čas i místo tajuplých zjemů i pohádky. Teď byste mohl povídat, tak povídejte. Paní kněžino, co povídat já? No snad o tom? Jak jste řekl? Budu teda povídat. Ach, ten měkký hlas, jako pozdrav krásné noci dojemný. No snad se scházejí tamti? Ne, nejmenujte nikoho. Nechci znát ruku ani retež tu harmonii probudit. Chci jen tiše naslouchat. Slyšíte, jak se nese lesní tišinou, jak v ní dál se sladně umíráš a ještě ve svém skonu oživuje tichou odměnou. Slyšíte? Ale za takových nocí jsem slychal od starých. A to minulo. Za takových nocí se srdce probouzí. Pani kněžno. Dost, ne titulu. Někdy jen slovíčko je mráz, jen spálit si tu náhlípu. Neplašte ptáče, které zpívat začalo. Jak je možný, že jednáte tak se mnou? Mám k vám důvěru. Ale jsem proti vám. O ne, už ne, nesmíte být. Se mnou půjdete. Kam? O, Lucerna. To na ní, ta vám už nebude překážet. Půjdete se mnou do města, do paláce. Do města já? Do paláce? Vás je tu škoda, jste k něčemu jinému. Chci vás tam mít, tam je jiný, lepší svět. A tady všechno nechat. Opustit svůj lán, svý... Paní kněžno, propuste mě. Bojíte se? Bojím, vás se bojím. Za to, že vás chci vytrhnout z té nížiny, abyste žil jiný, lepší život. Budete poznesen úřadem. No. A budu sloužit víc než tutou Lucernou. Od té osvobodní mlín půjdete-li. A starou lípu nechat na skázu. Co starý strom mám přežitý. A Hanička. Takové děvče prostinké by vás mohlo zadržet. Pro ní byste se mohl zříci povznesení a moci. Pro ní byste mohl zmařit svoji skvělou budoucnost. Netoužím pomoci. Ale budete-li jí mít, prospějete svým. Svým prospěti? Čem ubohým, který vzdychají po právu, ale jak bych mohl, jak by bylo možná? Nevěříte mě. Nevěřím, ale dřív bych musel doma. Ne, váhat nesmíte. Rozhodněte se hned. Půjdete, že půjdete. Paní kněžno. Chyťte ho, bludo! Chyťte ho! Chyťte ho! Mináři! Mináři, jste tu? To jsem! Co se děje? Znesu vám novinu. Je to Hanička? Hanička? Jak by tu byla? Co se stalo? No, když jste odešel, tak hnedka odběhla za vámi. A já tady. A jen odběhla, už pro ní přišli do Lejna. Kdo? No, vrchní. Ale přišli s křížkem po funuse. Hanička už byla pryč a tak se potočili a rovnou na lípu. Jak to víte? No, řekni to ten Hasteman Hastemanská, co jste motá kolem toho vašeho Lejna. Chytla jsem ho tam na palouku pod lipou, on tam číhal na Haničku. Chytla jsem ho já, krkavec ženská, krkavec, jak jsem jeho nedávno zval, ale krkavec užitečnej tak. Chytla jsem ho, skročila a hnala před sebou pěkně po suchu, jehličí, až se. No, byla bych vám o sem dovedla, ale narazila jsem dole na tři krále, na tři smutný do pilkuby, ztratil jsem jim čtvrtej, primárius učitelskej. No, ale jen jsem se s nima omrkla. Ale zradej užiček ředil jezero, vyšklup se mě, až buď dovolí, no. No. A kde je Hanička? No to nevím. A co lípa? No jak jsem vám řekla, na to ušli. Slyšíte, paní kněžno? Hamba. Hamba, že jste mohla tomu pomáhat. Že jste mě sem zavedla a mě tu zdržela. Dímo. Proto jste mě lákala do města. Proto jste slibovala, aby mohli ukrást Haničku. Podupat mý právo, lípu porazit, posmívat se jí i nám. Křídíte mi, nevěděla jsem o ničem. Teď zapíráte, ale běda vašim pomáčů. To klid tajuplné samoty, můj sen, o srdce lidské neklidci.
Ta cesta měla být zkouškou trestem. A já zatím sama jsem trestána. Co si o mě myslí? Do čeho mě ti mý služební horlíci zavedli? To bych byla v nenávisti. Co za ten sen? Fuj, to jsem se lekla. I ty, vobludo. Tak ty tak, ty budeš měnit podoby, anebo seš mý kusvej. No šerila jsi na to dost. No tak pojď, pojď. No, lidičky, kde jste kdo? Klásku, Zimo, jejich milosti a všichni drabanti. Na jej, na vobludu. Bože, mámo. To je dost, no, to je dost. No, no, co, no co se děje? No, jdu tady Hasterman. No ten? Co se s tím poleze toulala? Ale... Ježišmarja. Ten, co se s tím bobíma, nebo nějaký jiný. Ale já si toho svýho píku, teďko. Já mu jich namelu a ještě mu přidám, co bych vám, když bych času měla. Ale kněžna mě odešla. A já pádím za vináře. Bože, tohle máma vždycky tak láskou je. Já bych četla četu. No. Že tu nejsme nic platní. Bože, jak ona mě hledala a jakou starost o mě měla teda. Zratuž, dej pokoj. Ta saň už je pryč. Ti půjdou jistě také. A ten tu nekli. Myslí. Ivane, už je pryč ta dračice? Je. A slyšel, co ti udělá? Slyšel. Ach, tak. Jsme se brzo sešli. A ne mlínář, ale ženská tě zmohla. A slyšel, co ti udělá? Já už tam nepůjdu. Chtěla by tě. Já bych se tam utrápil. Kam teď půjdeš? Do světa. Hledat jinou vodu, ale dneska mě tady ne. Ale na dnešní noc. Ale nedále. Ale ne, aby si vrněl. A vzdychal, já chci mít klid a pokoj, víš to, klid a pokoj. Haničko, mé sluníčko. Nejspíš, no myslím na jistotu, Raymondovu supliku, někde tady, jak nás to tu postrašilo. Co? Ne, nechci tady o tom mluvit, ale co ty kam jdeš? Za Liborem, vede kněžnu na zámeček. On mi nás? Jen kdybych našel tu kasaci, tu supliku, bez ní není možná kasaci. Půjdeme spolu. No, ne, ale tady se mi jde čet, tady, si, tady bude.
jako jste na dávných nocí, pane. Jako z dálky, z dětství, naše zvoní. Bože, Haničko, to je sen. Jdou pro mě, chtějí mě odvíct. Uteč tady do lesa. Vždyť mě slyšíte. Jen se nebojte. Co pak se bojím? Už je to pryč, myslím. To je pane kancelářský. Pane kancelářský! Bojím se o tebe. Lípo, strašně. Haničko! Tu je ta lípa proklatá. A pan učitelský, co on tu dělá? Prosím, chtěli jsme hrát kasaci. Tady? A kasaci? Ta? Šelmo? Kde to děvče? Hanička. Byla tu? Byla, to jest. A kde je? Prosím, to nevím. No tak on neví, no jak by věděl, když má s mlinářským spolky. A on jistě ví, že tu mají skrejš. No, já o skrejši nevím. Ani o ty holce? Tak to je učitelský. Ten má víc mládež poslušnosti. Rebrante! Bože! Prosím, to nejsem urozený moc, pane direktor. Je! A jaký zapůl zarputilej. Školu v městečku bych chtěl. Kantorem býti, to ano. Být regent z chóry, to ano. Mít hodný sobotáles a deputát a koledy, to ano. Ale říct, to děvče, to ne. Bože! Ale být cirknosti a říct, to děvče ze mlejna je, to ne. Jejich urození nás, pane direktor, smilujou se. On se smiloval, nad svojí dorničkou se smiloval. A čeká, ráda by se vdávala. A mohla by. Ale on by mohl dostat v městečku místo učitelskýho. A dostal by ho, hned by ho dostal. Ale musel by říct, kde je ten sirotek, který vlastně patří vrchnosti. Torničku mít, za varhanemi sedět. Byl by se chůrota přikopej, co ty válená. Mlčet! Tak povíli, hned zítra může nastoupit místo učitelského městečku. Bože jasnosti, a kdybych řekl, co se s ní stane? Tak jak je právo a zákon, půjde ke dvoru za děvečku. Tak to ne povím. Pane učitelský, takhle si troufá hladový učitelský z pomocníček, ale už jim nejdi. Propouštím ho, a to hned. Bez místa. A na vojnu ho dám odvíst. Tedy nepovím. A ne, nežli připustit takové násilí, aby Hanička byla ponížená, zneuctěná. Pánu zaplač. Tak tedy ne? Tak na lípu! Ane! Porazí ti! Když sporej prtěli, dřevo zavzdychalo a kresa vypříštila. Pryč! Pojdám pryč! Začněte! Čekejte! Milosti, smilujou se! Ha! Tak jemu dej o lípu! No! A! Že je tam to děvče ze mlejna? Zasekněte, sekejte a pilu, honem! Nezasekněte, nesmíte, protože... Opoháři, tady se! Pryč! Aby oči, já vám pomožu, a ty chroty mne! Pojďte, pane vrchní! Kdo se opoháří? Řemel je, babi na ně! Kde je to děvče ze mlejna?
jasností byla už pryč, když jsme přišli do mlýna. Tak, ještě pryč a lipa stojí dosud. Pane vrchní, vy jim nadržujete. Pane hrabě, tu je vidět. Vy tu a kde je paní Kněžna? Co se ptáte, šachuji, dobře víte a o všem. Vy se sekrou ruce? No tomu snad rozumíte. A ne-li, srozumíte, hnouli se, aby chtěli domy lípy. Blázíte, vy sám a spočtěnej doproti vám. Neustoupíte-li po dobré, nepodázeli se. Ne, jsem sám, ale vydržím. Nevydám Haničko, aby byla ponížena. Bránit budu svým právu proti všem. A nezdám se ho nikdy, kdybych tu i pat. Teď na ně. Mohli byste si z nich poslouchat a na své jít. Pavi na ně, nic není pravda. Ach tak, mináři, nedejte se. Nebudu, a bude-li potřeba, jít pomůžu. A vy byste šli na tu starou lípu, nebáli byste se. Čeho? Snad božího znamení. Běžte do mlyna pro tu starou Sibylu, ať uvidí zázraky. Na ně, pojďte. Pavi na ně. Páně! Tak se mě skalil, bloudil jsem, ale teď tě zas mám. Haničko, má duše, má síla. Máte židouško. Když chápu, rozumím, co vy jste měli znát a neznali. Neznali a přece nešetrně rušili. Tento strom tu je city lidu. Jeho úctou a věrností posvěcený. Proto se ho ve zlé vůli nikdo ani nedotkniš. Co jste hodlali, byla své vole a mě jste jen zle posloužili. To vaše právo a právem zůstane. Zůstal jste mu věrný. Mně však jste nevěřil. Hle, jak tuto lucernu rozbíjím, ruším tím navěky vaši poddanost. Tak pravda je, že jsem o těch úkladech nevěděla. Teď věřím, paní kněžno, a vděčně budu vzpomínat. A máte své štěstí. Ano, jen s Haničkou budu šťastný. Jasnosti. To snad je? To je učitelský. Ano, učitelský mládenec, nejbrž na dvou školách pomocný. To ano, ale už jim nejsem. Tady pan vrchní mě složil. To byste mohl být v městečku kantorem, zná vaši supliku. Jasnosti, bože! Zítra můžete hned na to. A kasaci? Až sem zas někdy přijedu. A možná tudy do zámku? Ano, tady. A tudy přijdu za vám. A je ten tam zase. Bohem, teď budete mít klid. A já se vrátím z krátkého snu do zlaté nudy. Dorničko, svatby, a jsem regent skóry! Však jste byl hrdina! Skleněný zámeček rozbitý, konec pohádky. Ty už nebudeš muset sloužit, a lípa nám zůstane. A ty se mnou. Dosud mě zní a porád bude znít, co zpívala. Babička čeká ve straší. Tak pojďme. Buď požehnána a stůj na věky. No, a teďka bude už o těch úštěpíru pokoj. No já to s tím Hastermanem, s tou kurotou. Já bych četa četu, že už se nevrátí. No, vrátili se robotlou očima. No to věřím. A co ty karty? No, ty jsi ztratila, ty jsi se s tím Hastermanem bral. Bože, to je škoda, to ona vždycky máma. Ty kartičky ze zabiju strachu o mě. Ale pojde a pojď, prosím tě. A teď lidičky pojďte a zahrajeme kasací ve mlejně. No. Tak nejdřív v tom mlejně a potom naší mámě.